Dobrý den, vítejte u dalšího videonávodu od firmy Ježek Software. V tomto dílu se budeme věnovat přípravám na EET. Než začneme EET nastavovat v programu Duel nebo Stereo, musíme provést několik kroků. Prvním je zažádání o autentizační údaje, tedy o jméno a heslo pro přístup k příslušným službám na daňovém portále. Žádat můžeme osobně na finančním úřadě nebo elektronicky přes daňový portál. V případě osobní žádosti je možné osobní zastoupení s plnou mocí i bez úředně ověřených podpisů. Protištěná a předem připravená obálka se spáruje se žadatelem. Doporučujeme na místě zkontrolovat čitelnost údajů. Elektronicky mohou žádat o údaje pouze subjekty s datovou schránkou. Na daňovém portále na adrese www.daneelektronicky.cz klikneme na možnost Elektronická evidence tržeb a následně vybereme Žádost o autentizační údaje do EET. Vyplníme zde všechny potřebné údaje a odešleme písemnost s ověřením dle přihlášení do datové schránky. Autentizační údaje budou zaslány do vaší datové schránky bez zbytečného odkladu. V obou dvou případech bude z bezpečnostních důvodů první přihlášení možné až druhý den po získání přístupových údajů. Pokud se však nepřihlásíme nejpozději do 90 dnů po obdržení údajů, přístup se automaticky deaktivuje. Přihlášení provedeme opět na daňovém portálu na adrese www.daneelektronicky.cz pod volbou Elektronická evidence tržeb a následně výběrem možnosti Správa údajů evidence tržeb. Při prvním přihlášení budete vyzváni ke změně hesla. Bez jeho změny nebude možné pokračovat dále. Prostřednictvím portálu můžeme spravovat celou řadu služeb. Nejprve doporučujeme ve službě Poplatník zkontrolovat vlastní údaje. Pokud by bylo cokoliv v nepořádku, je nutné se obrátit na registrační oddělení vašeho finančního úřadu. Nyní se můžeme přepnout na službu provozovny. Zde můžeme spravovat místa, kde máme povinnost tržby evidovat. Po stisku tlačítka Nová provozovna se zobrazí jednoduchý formulář. Po jeho vyplnění klikneme na tlačítko Založit novou provozovnu a tím celou akci dokončíme. V přehledu provozoven si všimněme automaticky přivděleného čísla provozovny, které budeme potřebovat pro správné nastavení EET v programech Duel nebo Stereo. Pokud pomocí zaškrtávátka vybereme nějakou provozovnu, zpřístupní se tlačítka pro aktivaci, přerušení a dokonce i zrušení provozovny. Stav je indikován v pravé části přehledové tabulky. Jestliže klikneme na nějakou provozovnu, zobrazí se detailní informace. Některé údaje zde můžeme také upravit. Nyní můžeme přejít ke službě certifikáty. Výběrem této služby se otevře nové okno certifikační autority EET, kde vidíme základní informace o přihlášeném uživateli. V tomto okně klikneme na odkaz Nový certifikát a následně na volbu Vytvořit žádost v prohlížeči. Poté zadáme heslo pro soukromý klíč. Je důležité si toto heslo zapamatovat. Budeme jej ještě potřebovat. Po potvrzení hesla je vygenerována žádost o certifikát. Po jejím odeslání již stačí čekat na možnost stažení souboru s klíči a certifikátem, které si uložíme na pevný disk počítače nebo na flash disk. Na úvodní stránce ve spodní části ještě stáhneme certifikát certifikační autority. Abychom mohli certifikáty používat pro podepisování, musíme je ještě nainstalovat do počítače, ze kterého budeme evidované tržby odesílat. Prvním krokem je vyhledání stažených souborů. Nejprve se budeme věnovat souboru s příponou CRT, který obsahuje certifikát certifikační autority. Poklikáme na něj a dokončíme průvodce dle pokynů.
Následně poklikáme na soubor s příponou P12 s osobním certifikátem pro podepisování datových zpráv EET. A právě při instalaci osobního certifikátu budeme potřebovat heslo, které jsme použili při generování soukromého klíče. Úspěšný import je potvrzen hlášením. Nyní je vše připraveno pro další práci a nastavení v programech Duel nebo Stereo. Podrobnou nápovědu lze získat na portálu www.etržby.cz v sekci o projektu, dokumenty a příspěvku webová aplikace Elektronická evidence tržeb. Děkujeme vám za pozornost a věříme, že získané informace využijete.